Ne, lehátko se jim líbí, oni jsou vejš, nejsou stejně vysoký jako matka. Nevyskočí. Vidím se některý. Hop. Teďka si chytnu za ucho a vytáhni mě. Vytáhni mě nahoru. Ty jo, jako za ucho. No, teďka vytáhni mě nahoru. No ale to čar jde od jednoho k druhému, to je kostra. Když byla malý, tak se tam utíkala pryč. No, už je s nima prča. Už se na pryč. Našel tady nějakej. Já jsem ho viděla. Tady nějaký půlíček nějakej. Tady jsi. Jsi tady tomu. Ne, to je Eni. Ej, jsi ta holka. Hnědá. Já vás nepoznám. Ty jsi mladší trochu, ne? No, ale máme světlejší, ale má více fleku, tak to tak vypadá. Takhle, že to je ta holka. Hele, jeden s vítězem v boji o lehátko. A ostatní... Když tak to netoč dlouho, ať to potom nejsou... Já vím. A ta je taková opatrná teda, ne? Ta hnědá. Já ji furt